Ptal jsem se po příjezdu několika z vás, co jejich jméno Cimrman vlastně říká. Odpovědi byly velice různé. A to jeden z vás odpověděl, že Cimrman byl vynálezce, další ho považoval za průkopníka aviatiky, dokonce mi tvrdil, to jsme dokonce ani sami nevěděli, že Cimrman nejdřív na letounu vlastní konstrukce přeletěl dokonce Prahu a nejprve nad Prahou udělal kruh a posléze nad Prahou udělal kříž. Další tvrdil, že no prostě bylo to prostě úplně, někoho měl za filozofa, někdo za spisovatele, někdo za dramatika, prostě a všichni měli vlastně pravdu. U Cimrmana se totiž také střílí docela těžko vedla. Italský vědec a publicista Gennaro Castelli z Nápole dokonce přirovnal Cimrmana k sobce, která svou činností zaplavila sama sebe. Já myslím, že to je přirovnání více než výstižné. Neboť Cimrmana jako z vulkánu tryskaly na všechny strany mohutné erupce objevů z oblasti fyziky, chemie, botaniky, geologie, pedagogiky, paleontologie. Na něž pak dopadala sprška soch, obrazů, divadelních her, románů, básní, referátů, i jeho slavných kondolenčních listů a matematických vzorců, aforismů, historických dat, aby se nakonec, když už se zdálo, že se živel zcela uklidnil, snesl z čisté oblohy výmluvný mistrův epitaf Budoucnost patří alumniu. Obor, o kterém jsme se zatím moc nezmínili, je Jára Cimrman a hudba. No a právě proto jsme se vám rozhodli zde jedno z jeho nejvýznamnějších děl dochovaných zde nechat zahrát. A to tady v Obůrce. Operu Panama tedy uvést nemůžeme. To byste si mohli zapamatovat. Ale o užitek z operního díla ožízení nebudete. Ano, přátelé, chvíle, kdy zazní první tóny Cimrmanovy jednoaktové opery, úspěch českého inženýra Kindy se přiblížil. Ději opery vám vyprávět nebudu. Cimrman tvrdil, že autor, který není schopen napsat ději opery tak, aby divák pochopil z toho samotného vystoupení, o čem opera je, že takový autor za mnoho nestojí. A tak, jak se pomáhá třeba Národní divadlo a podobně. Ději Cimrmanovy hry opery bude každý z vás rozumět. Pokud se ovšem budete chovat ukázněně a ve vlastním zájmu potlačíte projevy nadšení. Prosím. Vážně. Zůstaňte takto. Nebuďte nadšení. No tak zase nic. No. Stává se nám totiž často, že diváci celou operu protleskají. Jedné skupině se líbí árie plukovníka Kolonela, jiná je stržena heroickou postavou českého inženýra Vaňka, jinou uchvátí pěvecký výkon indického plantážníka Krishny. A tak se potlesk přelévá z jednoho kouta sálu do druhého a vlastní díl mě pak prakticky zaniká. A to je škoda. Proto jsem se rozhodl, že sem budete smět tleskat pouze v případě, že bude tleskat i samotný počítač. Takže to si zapamatujte, tleskáte jedině, když tleská počítač. Také bych nerad zase, aby došlo k jinému extrému, totiž projevu nenávisti vůči německému inženýru Wagnerovi. Pravda, inženýr Wagner je postava veskrze negativní, ale za to jeho představitel kolega Ledvina, respektive alternovaný v dnešním představení kolegou Hanzelkou, nemůže. On musí hrát roli tak, aby působil odpudivě, ale jinak v soukromém životě je člověk nesmírně laskavý, skoro by se možná dal říct až, no, s trochou libovůle slušný. A no, nech tedy na závěr dnešní besedy o Cimrmanově činnosti hudební zazní toto jeho rozsahem malé, ale významem velké operní dílo. Thank you.
Běžte do slona, přichází plukovník s mapou. Zemský guvernér, budovní kolonel, co pak se tady děje? Zde tento Němec podmestí mě chtěl, a teď se právě chvěje. Dá si zdochný Erste fáze. Každý podvod přijde draze, každý podvod přijde draze, každý podvod přijde draze. Tam to bude, my dear. Když se hádáme, když se perem, poradíme se s kolvernem, když je zmákek, když je merla, zavolej ke kolonela, průkopník kolonel, bílý šorka, řekne kuď řekl, a vše oraj, průkopník kolonel, bílý šorka, zapálí si plamen, a vše oraj. Plantáži slunce práží, z vedra částkou, z půrazníka, nechcete-li tuto zašít, zavolejte kolonela, průkopní kolonel, bílý šorka, řekne kuď, řekne vel, a vše oraj, průkopní kolonel, bílý šorka, zapálí si pavel a všem oraj. Plukovník kolonel, bílý šorka, řekne good, řekne well, a vše oraj. Plukovník kolonel, bílý šorka, zapálí si plné a vše alright. Paní očku běží, proč ten člověk tady stojí? Ich bin Ingenieur Wagner und diese Maschine ist Diffuser. A kde je ten Zucker? Das ist doch die erste Phase. Povolal jsem ho z Berlína, vystavěl jsem vléčku, ale tahle mašina vyrábí jen břečku, břečku, břečku. Das ist doch die erste Phase. Eine komplette Zuckerfabrik ist noch nicht fertig. A kde je ten Zucker? Das ist doch die erste Phase. Neročujte se, please. Jen kdybyste se líz. Tohle přece není cukr. Tiše, tiše, přátelé, já slyším tóny veselé. Ludko, šafářová, osičky nemáš doma, osi svou věč mene, a Ludko, víš
časem míří, tak před mluví čeští inženýři. Chléb z nahačky od kolek. Jsem český inženýr Váňek od firmy Kolbena Dáňek. Tak to je výborné. Fabrikant Bachmann,
Das ist eine seriöse Firma. Parley, tak mezi náma štyrma nemám nikterak v úmyslu hanobit pověst německého průmyslu. Já sám mám od zajse kukr, celý však dobrý cukr. Pošlete hned Němce domů, svěřte práci, víte komu. Pověst, pověst, komu, komu. Vem, vem. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští inženýři. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští české práce šíří. České matičky, šroubky, hřebíčky, slavu české práce šíří. Například Novým Yorkem lidi padají tam horkem. Mě to nedá žádnou práci, co řídit i ventilaci. Jdu například Reykjavikem, chvět se zimou je tam zvykem. Mě to nedá žádnou práci, stavím kamna nasýpací. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští inženýři. České matičky, šroubky, hřebíčky, české práce šíří. Například budapeští malý Maďar matce vřeští. Mě to nedá žádnou práci, tu máš kočár pérovací. Které v cizím kraji český fortel dobře znají, nám to nedá žádnou práci, my Češi jsme kabrňáci. Chytré hlavičky, inženýr Wagner, zlaté ručičky, to jsou čeští české matičky, šroubky, hřebíčky, slavu české práce šíří. Eine komplette Zuckerfabrik ist noch nicht fertig. Ten pravý, v Indii vás svým jménem zdraví.
Mátli sebou ty české matičky, české šoupky a hřebíčky. Mátli sebou ty zlaté ručičky, dejte se do té prácičky. Už aby tady byl ten cukr. Už aby tady byl ten cukr. Cukru. Náš mocenský cukrovar vám ho dodá, kolik chcete. A cukr dlouhým transportem netrpí, co však vám dodávat i nemůžeme, protože současný stav chladící zařízení nedostačující. To je tohle. Co to je? Ochutnejte. Zvláštní chutí, loknoutí mě znovu nutí. Lokněte si, ale pádně, nechte mi tam aspoň mádně. Cítím ve mně krev jak kolotá. Bože, bože, to je dobrota. Co to je za nektár, o Krišno, Višno, Šivo? Je to nápoj zvláštní chuti, loknoutí mě znovu nutí. Lokněte si, ale pádně, nechte mi tam aspoň nádě, člověče. Ve mně krev jak kolotá. Bože, bože, to je dobrota. Co je to za nektár, o brahno, brahmo, Višno, Šivo? Právě jste pili. Co to bylo, co to bylo? České pivo. Gott mit uns, Pilsner Bier. Es ist Schluss für mich hier. Es ist Schluss für mich. Jedeš hned prvním vlakem. Ich muss mein Fünftraume packen. Abys Krišna neutrpěl ztrátu, já malou úpravou tohoto aparátu zvednu tvé životní nivo. Budeme vařit pivo. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví dýlí. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví dýlí. Povodí Indu a Nangu, jediný jsem v tomto rád. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví dýlí. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví dýlí. Ještě než spustíme výrobu nektaru, kolik máš přibližně té vstiny hektarů? Thank you.
Vím to přesně, jejich děsně, Budeš teď muset ti nechat i třtiny, všech jsem ti přivezl osivo jiný. O tom mi vyprávěl starý lord Krečmen, poslyšte příteli, není to ječmen. Poslyšte přátelé, vždyť je to ječmen. Zasi je šli těchto zrnek 20. Za měsíc se s pytlem budeš vracet. Za půl roku budou pytlů kopy. Tohle tropí zvelhé tohocí tropy. S ječmenem si tady zatím jediný, když nejbohatší sedlák z dědiny. Sotva z tvého piva jindě upí, zahrnou tě mi. Nalezou mi. Slyšíte je chrapouny? Indičtí sedláci, vy chytralí ptáci. Indičtí sedláci, skákaty! Skákaty! To se teď šnovu tady, už to letí po kraji. Dičí sedláci, vě chytralí ptáci. Dičí sedláci, skákaty. Než si to srovnají pod turbanem, cílem mi dál dostanem, němče tvá práce nebyla marná, z tohoto kotle bude dobrá varna. Zde dám kotel vystírací, zde dám kotel mutovací, když to kotel latinový, postavíme zcela nový. Tra-la-la-la-la-la, la-la-la, tra-la, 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 tra-la. Jsem prytel, nyní však povím vám o svém přání skrytém. Já pevně věřím ve stěhování duší, až pak mnu za střelem tomu rodou kuší. Až rovnůj zarostem mechem, chtěl bych se na Národik Čechem. Thank you.
ručičky, zlaté ručičky, to jsou čeští, to jsou čeští inženýři, chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští, to jsou čeští. Je
to nápoj zvláštní chutí, loknoutí mě znovu nutí. Lokněte si, ale pádně, mehké mi tam až polegádně. Cítím ve mně krev jako lotá. Bože, bože, to je dobrota. Co je to za nektár, o Brahmo, Višno, Šivo? Je to nápoj zvláštní chuti, loknoutí mě znovu nutí. Lokněte si, ale bádně, nechte mi tam aspoň rádně, člověče. Cítím ve mně krev jak kolotá. Bože, bože, to je dobrota. Co je to za nektar, o Brahmo, Višno, Šivo? Právě jste pili. Co to bylo, co to bylo? České pivo. Gott mit uns, Pilsner Bier. Es ist Schluss für mich hier. Es ist Schluss für.